Bitva dvou moravských velkoměst. Ostrava versus Brno. Vítkovice sice nedávno loupily v duelech proti favoritům Střince a Hradce Králové. Naposledy však padly na spartianském ledě a z 8 zápasů pod novým trenérským štábem uklonili pouze 7 bodů. Dál marně vyhlížejí návrat legendy Zbyňka Irgla. Kometa nabrala ve druhé polovině prosince správný směr. Motoru dokonce nasypala 10 gólů. Ale v pondělí byla zase mátožná. V Mladé Boleslavi prohrála 0-3 a neměla ani 20 střel na branku. Míchání s útoky Liboru Zábranskému lepší projev jeho týmu nepřiválo. Jak to bude dnes? HC Vítkovice Ridera, HC Kometa Brno. Komentátory duelu jsou Tomáš Zetek a Libor Basík. A reportérem u ledové plochy Jan Hrabal. A naše kroky teď za stavu 0-0 povedou za naším reportérem, kterým dnes je Jan Hrabal. U našeho mikrofonu je útočník David Bondra, se kterým budu mluvit anglicky, nicméně on bude hovořit slovensky. Davide, let's look at the first period. How is it going, including you to your game plan? Musíme to zjednodušit. Viac strel, hrať do tela, podržať si ten puk. Takže myslím si, že prvá tretina bola dobrá, musíme tak ďalej bojovať. What should you improve for the second period to improve your game? Myslím si, že viac strel a samozrejme a tie presilovky tiež. You are at the beginning of playing in Czech Extraliga. What can you say about Czech competition? Je to rýchle, sa mi to veľmi páči. It reminds me of the KHL style, takže je to veľmi kvalitná liga a som rád, že som tu. How is the atmosphere in Brno? Samozrejme, bez fanúškov je to ťažké, ale som počul, že to je najlepšie mesto v lige, čo sa týka fanúškovia, takže dúfam, že sa vrátia čím najskôr. The question was like, how was the atmosphere in the locker room, in the team? Pardon. Samozrejme, máme veľmi dobrý kolektív, takže všetci sme kamaráti a ešte raz som veľmi rád, že som tu. David, thank you for the interview and good luck in the next part of the game. Thank you. A my spěcháme za naším reportérem, kterým je Jan Hrabal. U mikrofonu po druhé třetině domácí útočník Rostislav Maroš. Rosťo, zatím bez gólu. Co tomu podle vás chybí? Tak bojujeme všechno, ale nedostáváme se do střel, do šancí a není to jenom dneska. My musíme dopředu určitě přidat, protože těch gólů je strašně poskromnou. A nesmíme se zbavovat puku, no. Musíme si věřit a hrát více hokej u nich. Přijde mi i, že ten předbrankový prostor u soupeře příliš neobsazujete, že nedostáváte Karla Vejmelku do nesnází. Jo, tak bolí to, no. Bolí, je těžké se tam dostat, ale my tam musíme chodit a když už, tak tam musíme chodit pro fauly, ale musíme se tomu obětovat a prostě musíme si zatím jít, jinak ty goly budeme dávat těžko. Určitě nedobrou zprávou pro váš tým je absence Dominika Lakatoše. Jak to máte se střídáním a vůbec jak vás teďka trenér Holaň koučuje? Tak určitě Laky chybí a to je zrovna ten hráč, který těma golama nám strašně pomáhá, ale teďka prostě není a my to musíme vzít za něho někdo a musíme si pomoct prostě bez něj. Prostě jo, díky za rozhovor a hodně štěstí v další fázi utkání. Díky. Moment, který spolu rozhodl a proto je Kometa spokojenější, možná i o tom bude mluvit jeden z hostujících koučů, Jan Zachrl. Za hostující stranu jistě spokojenější trenér Jan Zachrla. Pane Zachrlo, když se vyhraje 1-0, tak to naznačuje týmový výkon. Co vy na to? Tak souhlasím s tím přídomkem týmový výkon. Na druhou stranu trošku nás mrzí, že jsme ještě nedali gól v příře 5-5, takže to bylo takový, jako bych říkám, kaňka, ale ještě to povýší ten náš výkon o level výš. Na druhou stranu třeba v disciplíně jste se také výrazně zlepšili, srovnáme-li to s tím zápasem Mladé Boleslavy. Určitě to je pravda, s tím nemůžu než souhlasit. My jsme se na to zaměřili na meetingách, na tréninku, takže hráči dostali přesné informace, co se po nich chce. A jenom jim slouží ke cti, že se to održeli a ve finále disciplína parádní, týmový výkon taky, takže za nás spokojenost. Výborný výkon podal brankář Karel Vejmelka. Nejprve povězte, co vedlo k jeho nasazení do dnešního utkání a že jste spokojen, to je asi jasné. Tak hlavní důvod byl asi ten, že Karel taky si zasloužil nějakou příležitost v tom zápase dostat s tím, že Lukáš Kmeš odchytal zápasy parádní, teďka byla řada na Karlovi, ten potvrdil svou kvalitu a jsme rádi, že ji potvrdil a
a do budoucna samozřejmě bude záležet na momentální situaci, jak se bude vyvíjet, kdo se do té brany dostane. Díky vám za rozhovor a přeji vše nejlepší do nového roku. Také se daří hezký Vánoce, pardon, hezký nový rok. Na shledanou. Díky. A dnes vypomohl také Karel Vejmelka. 26 úspěšných zákroků v dnešním utkání předvedl brankář Karel Vejmelka. Karle, jak se vám tady chytalo? No tak samozřejmě teď se mi to bude hodnotit pozitivně. Ten průběh z utkání nebyl ale vůbec jednoduchý a vyhráli jsme sice fotbalovým výsledkem, ale za 3 body, takže to je pozitivní hodnocení. Dlouho to bylo bez branek, respektive vedli jste o 1 gól. O to víc padala ta psychická tíže na vás, na brankáře. Jak jste to nesl během zápasu? Samozřejmě já jsem se snažil to vytěsnit z hlavy, že je to 0-0. Snažil jsem se prostě každou střelu chytit, což se nakonec povedlo a byl to hlavně týmový výkon dneska. Hráli jsme konečně celých 60 minut, nejenom 40 nebo 20 a taky se to potvrdilo na tom výsledku celkově, že jsme sice dali jenom 1 branku, ale žádnou nedostali, což je důležitější, takže za 3 body a jsme spokojeni. Malý exkurs do historie. Před 5 lety v prosinci jste tady taky vyhráli 1-0 a také jste vychytal čisté konto. Pamatujete si ten zápas? Popravdě moc ne už, ale už mě to splývá, ale tak jsem rád, že to dneska takhle dopadlo. Jak může ta dnešní výhra pomoci vašeho týmu z toho, aby se dostal z těch pater tabulce, kde se nechcete nacházet? Tak samozřejmě po psychické stránce je to určitě vzpruha a doufáme, že bude platit pravidlo jak na nový rok, tak po celý, takže budeme se snažit prostě hrát takhle dál a ty body už konečně sbírat. Karle, díky za rozhovor a do nového roku všechno dobré. Díky vám taky, mějte se. A spokojený dnes nebude také Miloš Hulaň. Hlavní trenér domácího celku Miloš Hulaň je zklamaný, neboť jeho tým prohrál 0-1. Přesto bych se to naše hodnocení zkusil rozdělit do 2 polovin herních činností. První defenzíva. Tam byste mohl být spokojen. No, s defenzivou jsem spokojený. Ve hře 5-5 jsme nedostali ani gól, takže tam je velké zlepšení oproti zápasu třeba se Spartou, kde jsme dostali 3, takže tam si myslím, že to bylo v pořádku, ale co mě trápí je koncovka. Co ten útok? Co se s tím dá dělat? Připomeňme, že v posledních 3 utkáních jste střelili pouze 3 branky. To je velice slabé, ještě navíc nám po první třetině skončil Domík Lakatoš, kterému jedinému se asi střelecky tady daří. Takže nám vypadali z přesilové, kde jsme ho potom potřebovali v závěru. Co se s tím dá dělat? Pracovat, trénovat na tom, každý den nutit hráče jít do předbrankového prostoru, kde to bolí, třeba nebudou hezké góly a někde to tam dorazíme, dokopeme, protože ta produktivita je asi velký problém teď poslední zápasy. Zmínil jste nucenou absenci Dominika Lakatoše. Zeptám se, jestli máte zprávy, jak na tom je a vůbec jak vám to zkomplikovalo tu trenérskou práci, ten coaching zápasu? No, trenérskou práci to zkomplikovalo nesmírně, protože je to hráč, který je nasazován nejenom na přesilovky, i na oslabení, na závěrečné minuty, na signály, na buly. Takže tam je to opodstatněné, ta jeho ztráta. A zprávy mám takové, že jde teďka ještě na vyšetření a budu informován, jak tohle to skončí. Pane trenére, díky za rozhovor a hodně štěstí v novém roce. Díky. Napodobně.